Thank you.
curat în ultimul zi. Nemáme traktor, bagr, prostě nic. No, tak my si nějak poradíme. Thank you.
letět vyfotili. Máme tam klíňa! Co mám? Máme tam klíňa, kule. Jak to víš, vole? Problém jako má to máš, víš, mutanti mají díru, prostě. Jo. No jo, Láňo, jsi špinavý zevnitř? Jo. Je to trošku... Málo. Tom rámec, když se tam se tkát, kdo má hledat? On plavá. Ale, nemáte tady